Posloucháte podcast Národního pedagogického institutu České republiky. Serii o bezpečnosti a právu v kyberprostoru pro vás připravuje Václav Maněna. Vítám vás u dnešního dílu na téma maskování e-mailové adresy a dočasné e-maily ve škole, který jsme pro vás připravili s Pavlem Matějčkem. Pavle, vítej. Zdravím tě, slové a zdravím i vás, naši posluchači. Dobrý den. Pavle, přiznám se, že ten název je takový tajuplný trošku. Takže, co to vlastně je maskování e-mailové adresy? Co si pod tím můžu představit? A proč bychom to měli dělat ve škole? Ale možná, že můžeme říct i, proč bychom to měli dělat v soukromém životě. To je taková zajímavá problematika, která se vlastně týká ochrany soukromí. Protože je dobré skrývat svoji hlavní e-mailovou adresu. Protože vlastně v dnešním světě je vlastně vaše e-mailová adresa a ten vlastně její název, to, co je vlastně jako před tou doménou to znamená vaše nějaká přezdívka nebo uživatelské jméno, třeba pavel.matějček tak vlastně touhle s tou adresou vy se jako registrujete k různým službám a tahle adresa je v podstatě něco jako vaše rodné číslo, jo, skrz kterého je schopný vás provozovatel té služby jednoznačně identifikovat. Takže on ví, že pokud vy se k tého službě přihlásíte s touhle s tou adresou a s nějakým jako jménem a heslem, tak ví, že jste to byli vy. No a samozřejmě ty firmy, u kterých používáte tu vlastní registrační adresu, hlídají nebo sledují, co všechno děláte co nakupujete, kam chodíte, na jaké klikáte odkazy a tak dále. No a protože e-mailem nám chodí jako velké množství zpráv, dneska vlastně všude, kde si něco chcete nakoupit na nějakém e-shopu nebo něco podobného, se zaregistrujete vlastně e-mailovou adresou, tak vám tam pak chodí takové ty různé marketingové e-maily a tak dále. A do těle z těch e-mailů se vlastně schovávají takzvané trackery, což jsou trackery, jsou vlastně jakoby sledovací nástroje, které mají za úkol vás sledovat. A proto jsme se rozhodli přijít tady s touhle s tou tématikou, jak vlastně zabránit tomu, abyste jako uživatel, to znamená učitel nebo žák, abyste vlastně byli sledovaní z, těhle, z těch, řekněme, velkých společností nebo marketingových firm. Já už jsem v úvodu zmiňoval ten soukromý život. A tady bych jenom rád připomněl, že v tom e-mailu to snad platí dvojnásob, že opravdu není dobré spojovat ten soukromý a pracovní život. Například, když se hlásíte do nějakých e-shopů, kde si něco nakupujete pro sebe, tak je dobré opravdu využít soukromou adresu nebo i mít nějakou speciální jenom pro ty e-shopy, ale neregistrovat se ve službách, které se týkají soukromého života v pomocí pracovních mailů. Tohle to je věc, která by podle mě měla být i vlastně zakořeněna v nějakých interních směrnicích, jo? protože vlastně vy byste nikdy neměli identifikovat tu školu, ve které pracujete, tím, že vlastně jako ona má zaměstnance, který někde nakupuje. Tohle z toho pak můžou použít například útočníci, protože pokud třeba tomu e-shopu, kde vy jste použili, řekněme, tu pracovní adresu a nedej bože, tak té pracovní adrese použili i to heslo, které máte do práce, tak v momentě, kdy dojde k úniku tady těch dat, tak ty útočníci jsou schopní se to s vámi samozřejmě spojit, ví, do jaké organizace se přihlásit, jakým uživatelským jménem a nedej bože i jakým heslem. Takže těch důvodů tam je samozřejmě více do, a jak říká Václav, určitě oddělujte soukromé a oddělujte i ty pracovní adresy. No a protože spoustu lidí používá jeden e-mail na všechno, tak aby jsme se tady tomu mohli lépe vyhnout, tak od toho je tady vlastně ta možnost ty e-mailové adresy nějakým způsobem maskovat anebo si vytvářet nějaké náhradní. Takže v každém případě to, o čem si budeme dneska povídat, tak se týká jak té soukromé, tak té pracovní e-mailové adresy a v každém případě je to užitečná funkce. Takže, jak to vlastně funguje, takové skrývání e-mailové adresy? No, my máme několik způsobů, jak tu e-mailovou adresu vlastně skrýt. Ještě než se jak na to vrhneme, jaké ty jaké vlastně ty způsoby jsou, tak je vlastně potřeba říct si, před čím se budeme skrývat. A to jsou právě ty takzvané trackery. Vlastně každý e-mail, který je poslaný z nějaké větší společnosti, tak sobě obsahuje nějaký měřící kód, který je unikátní pro každého uživatele. No a znamená to to, že když ta firma vlastně pošle nějaký mailing, to znamená jako nějakou e-mailovou kampaň na ty svoje uživatele nebo na ty svoje zákazníky, tak oni potřebují změřit, uh, jestli jste ten e-mail otevřeli, jestli se vám ty e-maily doručujou. a na co jste tam v tom e-mailu klikli. Takže když teďka stáhnu třeba k tomu, že budete mít nějakou nabídku třeba na věm školních potřeb uh, a budete tam mít vyjmenovaných pět věcí, budete tam mít třeba na věm propisky, pastelky, uh, vodovky, kalkulačky a tak dále tak oni potřebují vědět, na co třeba uživatel kliknul. A oni samozřejmě si to všechno snaží spojit dohromady a oni tam nazbírají větší množství dat, protože tím, že vy ten e-mail načtete i s tou grafikou, tak už se stáhne nějaký měřící kód, který je pro vás unikátní v té grafice. A oni zjistí, že jste e otevřeli. A v momentě, kdy kliknete na nějaký odkaz, který má v sobě zase nějaký speciální měřící kód, který je vlastně určený přímo pro vás, každý uživatel nebo odběratel toho mailu má ten kód jiný, tak oni ví, na co jste konkrétně klikli, na jaký ten produkt. A oni, když přijdete na ty jejich stránky, tak oni zjišťují i IP adresu, ze které jste přišli. A tu IP adresu v momenty, kdy jdete třeba ze školní sítě, tak máte většinou pevnou a oni ví, že jste tady z té školy. Prostě teďka přistoupili, že jste třeba z okresu uh, Chebský okres a konkrétně město Františko Vylázně. Jo? A oni v tu chvíli třeba jako ví, že řeknou OK, tak tady z toho okresu nám hodně lidí objednávají kalkulačky. Oproti tomu třeba, já nevím, z jeho Moravského kraje nám většina uživatelů objednala Budovky. A oni potom líp ví, jak tu kampaň na ty svoje uživatele zacílit, aby toho více prodali. Nicméně, jak už tedy teďka zmenuju, tak oni sbírají docela velké množství těch uživatelských dát a to nám vlastně jako ve škole, zejména jako z hlediska nějaké ochrany soukromí nás anebo žáků, prostě jako nemusí být příjemné. A proto je dobré se předtím chránit. No právě, to je první věc, která mě napadla, že vlastně to je relativně neškodná věc, ne? tak přijde mi nějakým způsobem zacílená reklama, můžu být vlastně rád, že mi přišla nějaká reklama, která se mě třeba týká, no ale ono to takhle jednoduché asi nebude a myslím si, že těch rizik tam je určitě víc, takže proč ještě bychom se měli proti těmhle těm trakovacím pixelům bránit? Určitě, mně to jako přijde, že to je věc, která by se neměla zlehčovat, protože ano, na jednu stranu to můžeš brát tak dobře, budeme chodit cílenější reklama a tak dál. Na druhou stranu já třeba jako nechci vlastně krmit ty systémy těma informacemi o sobě, nechci, aby někdo věděl, co nakupuju, kde nakupuju, odkud to nakupuju a kdo vlastně jsem. Jo. chtěl bych mít zachovanou nějakou anonymitu. A nejhorší na tom je, že to vlastně se jako týká i žáků. my tady teďka jako mluvíme pro příklad vlastně o nějakých jako prodejních kampaních, ale vlastně většina e-mailů, která vám přijde, je prostě, já nevím, se změnou hesla, se registrací do nějaké třeba online hry nebo do nějaké služby, tak sobě tyhle vlastně jako nástroje obsahuje. Protože dneska ty data jsou, my tomu říkáme, že data jsou jako nová ropa, dnes by se říct, že data vlastně jsou nový plyn, trošku s úsměvem, ale je to vlastně věc, kterou ty společnosti velké vykupují a skládají si o vás jako konkrétní obrázek. A tady pak je problém toho, že když se nějaká společnost dá těch dat, řekněme anonymizovaných dohromady jako hodně tak hodně anonymizovaných dat už jsou jako dost konkrétní data, už vlastně jako nejsou moc anonymizovaná, takže oni vlastně jako se k nám jako ke spotřebiteli nebo jako k osobě dokážou toho nazbírat obrovské množství, mají na vás vlastně udělanou složku a vlastně pak v hm, společnosti typu Facebook a podobně jsou pak vlastně schopné i jako predikovat vaše chování na základě vašich předchozích rozhodnutí, což už vlastně může znít dosti strašlivě, protože když si vezmete, že vás jako někdo sleduje natolik, že ví, co děláte, kdy to děláte, odkud to děláte, s kým to děláte, jak Nástroji prostě a jakým způsobem, tak je pak opravdu jako schopný vlastně předvídat vaše další kroky a podle toho vás vlastně jako ovlivňovat. Což je věc, která by se jako minimálně měla veřejně odkomunikovat světu, tak i žákům, a lidi by o téhle té věci, o které se moc veřejně nemluví, měli vědět, že tohle je běžná praxe, je to naprosto legální a děje se to. A vy máte nějaké nástroje, jak se vlastně tomu bránit, protože v Evropské unii už jako je někde na stole legislativa, která by měla vlastně možnost jako minimalizovat tyhle ty trackery, protože už Evropská unie, řekněme, jako trošku vstoupila do těch cookies a vlastně všude na webu teďka vidíte, že se chce přijmout nebo odmítnout cookies, ale k e-mailům se tahle regulace zatím jako nevstáhla, takže je to na stole, zatím se to neřeší a tak je to vlastně v našich rukou. Mně třeba vždycky bylo velice nepříjemné, když jsem někde pracoval a byla tam zapnutá funkce, kdy ten odesílatel v té organizaci si mohl zobrazit, jestli já jsem ten e-mail přečetl. Ono tohleto většinou fungovalo tak, že stačí třeba v tom klientovi jenom kliknout na ten e-mail a já jsem ho nečetl, já jsem si ho potom nechal na později, jo? ale hned se odešle to upozornění, že Václav Maněna už si váš e-mail přečetl a je to zdroj mnoha, bych řekl, problematických situací. A je to něco, co třeba jako mě hodně komplikovalo život. Je možné, že třeba i před tímhle tím by mě to ochránilo? Jo, určitě. Uh, a se vlastně jako používá velmi podobný mechanismus, kde je vidět, že ta zpráva vlastně jako byla otevřena pomocí nějakého toho měřícího pixlu a tomu účastníkovi dojde potom to upozornění. Já osobně se přiznám, že tuhle funkci vypínám hlavně i v různých messengerech, jenom taková jako malá odbočka, že vlastně dneska tuhle funkcí jako disponují různé messengery nebo uh, řekněme nástroje pro SMS zprávy na mobilních telefonech a tak dále, kde je vlastně jako vidět, jestli ta zpráva byla doručena nebo jestli to příjemce přečetl a to je jedna z věcí, kterou osobně vypínám. Ty to znáš ze zaměstnání, já to znám zase od dětí ze škol, kdy vlastně hlavně děti, řekněme, v pubertálním věku a v období prostě jako lásek často prožívají takovéto ty jsi to otevřel a přečetl si to a pak si mi neodepsal a samozřejmě pak nastává ten problém, o kterém jsem mluvil, taková ta jako zášť. Teď ty jsi to viděl a nevěnoval se s tomu. A ty lidi už samozřejmě pak jako jdou mimo to, že ten člověk měl v tu dobu něco úplněnýho na práci, protože oni si myslí, že jsou na prvním místě. Že jo? Přesně tak a někdy očekáváme tu okamžitou reakci. Pojďme se tedy podívat, co s tím můžeme dělat, jaké jsou možnosti ochrany. Tak u toho e-mailu je to naštěstí docela snadné a začneme, začneme takovou možností ochrany, jak vlastně předejít tomu, že když se chceme někdo zaregistrovat, aby jsme tam museli dávat svou pravou e-mailovou adresu. Protože podle té vaší e-mailové adresy jste prostě snadno identifikovatelní. Tu když vezmete a proženete ji nějakým vyhledávačem, tak jste, tak se každý schopný třeba zjistit, jako kde jste třeba zaregistrovaní nebo kdo zrovna jste. Jedna z těch věcí, které můžete použít, tak je od prohlížeče jménem Firefox, je to ve funkce ve Firefoxu a jmenuje se Firefox Relay. Relay, tak s názvem Relay nazýváme služby, které vám vlastně vygenerují nějakou náhodnou, jakoby náhodnou adresu s nějakým nesmyslným názvem a tuhle tu adresu vy použijete při registraci do té služby. A ta Relay funguje tak, že ona vám vlastně z téhle té adresy všechno přeposílá na váš pravý e-mail. To znamená, že vy ve Firefoxu uvedete svoji pravou mailovku a on vám k ní vygeneruje nějakou náhodnou, kterou vy potom používáte. A vy se všude registrujete nějakým e-mailem, náhodný e-mail zavináč firefox.com třeba, jo. A všechny ty maily, co tam chodí, tak chodí přes ten Firefox, ten je schopný nějakým způsobem třeba odfiltrovat spam a další věci, druhčí vám jenom třeba relevantní poštu, ale hlavně nikdo už vlastně nevidí tu vaší pravou mailovku a není schopný vás identifikovat. A je to úplně jednoduché zpřístupnit pro běžného uživatele, zvládne to úplně obyčejný uživatel, a nebo je to něco, co vyžaduje technické znalosti? Ne, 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 je to, je to přímo, pokud někdo používá Firefox, tak je to přímo ve Firefoxu, není potřeba nic dalšího doinstalovávat, je to prostě jedna z funkcí, kterou vám on dokonce nabídne na jedné z těch hlavních obrazovek. Takže tahle ta funkce, a pokud vás zajímá, budete na ní mít odkaz tady v popisu podcastu. Je to relay.firefox.com. Tak tam jsou pak veškeré informace, je to normálně počeštěné, takže není problém tam vlastně zadat svůj e mailovku a vygeneruje nějakou náhodnou. A pokud používáte Firefox, tak on tušen tuhle adresu i přímo jako vyplňuje do těch políček pro registraci, takže to máte pak docela usnadněné. A co když třeba ten Firefox nepoužívám? Hodně lidí používá třeba. Prohlížeč, který musí používat, protože je tam předinstalovaný třeba od zaměstnavatele a nemají možnost používat Firefox. Jaké jsou možnosti dál? V tomhle případě pro vás mám potom dvě řešení. Jedno je takové rozšíření do prohlížeče od společnosti DuckDuckGo. Go je internetový vyhledávač, o kterém jsme už myslím v jednom z podcastů mluvili, jsme se bavili o nějakých alternativních vyhledávačích. Tak vlastně on má rozšíření do prohlížeče, do jakéhokoliv prohlížeče, to znamená i do Firefoxu, i do Microsoft Edge, i do Google Chromu a do Safari a do dalších. A vlastně toto rozšíření umožňuje teda nejenom jako blokovat nějaké reklamy a takovéhle věci, ale jeho nastavení je skovaná, řekněme, jako poměrně nová funkce a to je právě vygenerování nějaké adresy, která, kterou si můžete buď nastavit napevno, já mám třeba spike zavináč která je prostě jako pevná, a nebo taky té náhodné adresy, jakože hgrs2796p a tuhle tu adresu vy potom můžete na jedno kliknutí se skopírovat do té schránky, do toho clipboardu a vlastně ji vkládat uh, do jakýchkoliv jakoby registračních formulářů a on potom stejně jako ten Firefox přepošle ty vaše nebo ty e-maily do vaší pravé mailové schránky. A výhodou tady toho Go je ještě to, že on nejenom, že tu zprávu přepošle, ale on z ní všechny ty trackery odstraní. Jo, takže on vlastně jakoby ohřeže všechny ty trakovací pixely a v momenty, kdy vám ta zpráva přijde, tak vlastně ta společnost vlastně jako vůbec neví, že vám to přišlo, což je jako docela... Jako přijde mi to hrozně cool, abych řekl pravdu, přijde mi to hrozně super a já to třeba využívám hrozně rád, tuhle tu funkci. No to zní skvěle, protože já vlastně potom mám jistotu, že mám to ve své schránce, ten e-mail, tak jak jsem zvyklý, ale vím, že je očištěný od všech těchto sledovacích služeb. A pak vlastně jedna služba, která se jmenuje Simple Login, ta je víc podobná tomu Firefoxovému řešení, která z toho vlastně nic jako neořezává, ale funguje vlastně jenom jako zástupná e-mailová adresa. A je to doplněk, který se jmenuje Simple Login. Dokonce oni se spojili nedávno s firmou Proton, která dělá známý ProtonMail, Takže pokud jste třeba uživatelé ProtonMailu, tak už si nemusíte dělat registraci v tom Simple protože už je tam, už je to vlastně jako provázané ty dvě služby teďka. A je to naprosto super. A dokonce to má integraci i do zprávce Hesel Bitwarden, který jsme vám tady už také představovali. Takže tam se vlastně všechny tyhle ty věci dají krásně jako propojit, aby si pak třeba ve zprávce Hesel vy generujete jednorázovou anonymní adresu, kterou použijete a přijde mi to jako naprosto elegantní, krásné řešení a vlastně chodí vám, uh, chodí vám, vlastně ty maily do vaší pravé mailovky, ale vlastně nikdo neví, kdo se tam reálně registroval v té službě. Takže, a je to hezky integrované v tom zprávce hesel, takže za mě je to možná trošku na to nastavení lehce náročnější, ale ve finále nejvíc pohodlné řešení. Já jsem nedávno zjistil, že podobnou službu nabízí už přímo Apple. Jak to tam je, prosím tě? Tato služba je dostupná, pokud si předplatíte iCloud Plus a pokud máte iCloud Plus, tak vlastně můžete začít využívat funkci, která se jmenuje Skrýt můj e-mail a automaticky se vám tam potom do vyhledávacích nebo do těch formulářových políček se vám tam nabízí možnost předvyplnit nějakou náhodnou adresu a Apple opět, stejně jako v těch předchozích případech, vlastně využije tohle z toho relay, toho přeposlání toho e-mailu, takže pak do vaší správné iCloudovské schránky přijde mail, ale ten registrátor vidí nějakou anonymizovanou adresu, která s vámi zdánlivě nemá nic společného. Je to vyřešené velmi elegantně, Apple to má udělané hezky a je to vlastně opravdu jedno zaškrtávátko v nastavení a dál se o to nemusíte starat. A to funguje jenom na Adresu e-mailovou, kterou už mám na iCloudu, anebo třeba si tohleto můžu přesměrovat na nějakou svoji úplně jinou, já nevím, na Gmailu, anebo třeba na nějakou školní. Funguje to na každou adresu, kterou máte přidruženou k Apple ID, takže pokud jako náhodou nevyužíváte iCloud, ale prostě máte Apple ID zaregistrované třeba na Gmail, tak toho můžete určitě využít i tak. Další varianta je doménový koš, se kterým upřímně řečeno mám jak pozitivní, tak negativní zkušenosti. Takže prosím tě, co to je doménový koš a jak to můžeme využít? Doménový koš, nebo také v angličtině často používáno catch-all email, je vlastně možnost nastavit si, že pokud použijete jakékoliv uživatelské jméno v té e-mailové adrese a pak doménu, tak všechno, cokoliv, co na tu doménu půjde, i na neexistující adresy, které prostě jako nemáte zaregistrované a nemají e-mailovou schránku, tak ten mail server to vezme, přijme to a nasměruje to do nějaké vaší jakoby jedné dedikované schránky, jo, třeba na vás jako na postmastera, administrátora nebo někoho takového. Jak už jsem řekl, má to svoje pozitivní i negativní stránky. Na jednu stranu je to příjemné, protože když třeba někdo udělá překlep v té e-mailové adrese, tak pořád vám to přijde. Když třeba někdo napíše Matěna, tak pokud mám domenový koš, tak mi to pořád jakoby se doručí, ta zpráva. Ale na druhou stranu znám třeba případy, kdy zaměstnavatel propustil zaměstnance, smazal mu tedy e-mailovou adresu, v tu chvíli jeho e-mailová adresa přestala existovat, no a on třeba ten zaměstnanec měl registraci na různých e-shopech a teďka ty maily vlastně skončí v doménovém koši, kde k ním má třeba přístup administrátor. Takže ono je to takové docela dvousečné. Desetiminutový e-mail nebo dočasný e-mail je další řešení, které bych řekl, že zvládne úplně každý a je to velice uživatelsky pohodlné. Tak o co jde? desetiminutové e-maily nebo takzvané jednorázové e-mailové schránky, to je vlastně úplně geniální věc, kterou jsme ve škole používali už před lety vlastně my, když jsme se třeba potřebovali zaregistrovat, když nás třeba jakoby učitelé říkali, hele, tak teďka půjdeme na nějakou jakoby službu, kde si uděláme prostě jakoby teďka jednorázovou registraci, abyste si třeba vyzkoušeli, jak vytvořit webové stránky nebo něco podobného tyhle ty desetiminutové e-maily, ono se jmenuje desetiminutový, ale často ta schránka vydrží déle, většinou dokud nezavřete tu stránku jako takovou, nebo celý prohlížeč, nebo nesmažete cookies. A... Je to vlastně dočasná mailovka, která se vygeneruje, má takový nějaký většinou divný název. A tohle, co si skopírujete a použijete to pro nějakou jednorázovou registraci. Jo? Pokud jsme to vztáhli k osobnímu životu, tak dejme tomu, že chcete jednou nakoupit na nějakém e-shopu, kam se nehodláte už nikdy vrátit. A oni potřebují váš e-mail, aby vám prostě poslali nějaké jako potvrzení, tak vy tam zadáte místo toho svého pravého jenom ten desetiminutový e mail. Tam vám přijde nějaký objeřovací kód, vy ho prostě opíšete, tu stránku zavřete a už ji nebudete potřebovat. Tohle se používá hodně ve výuce, například v informatice. Když se chcete jako jednorázově zaregistrovat k nějakým službám, například, jak jsem říkal, tvorba webových stránek nebo nějaká sdílené úložiště a tak dále. A chcete vlastně skrýt svou identitu a nechcete, vlastně, nebo nemáte možnost žákům udělit nějaké ty vyšší možnosti, kterých jsme se bavili předtím, jako vytvářet si nějaké relieje a tak dále. Takže tady v tom případě je ta schránka úplně anonymní a navíc jako. A nikde nevznikají vlastně nějaké mailboxy, které by ten provozovatel pak musel nějakou dobu udržovat. Takže je to lepší, než využívat třeba to, což, co spousta škol jako dělá, hele, pojďte na seznam, založte si tedy schránku na seznamu, jo, tím vlastně jenom jako seznamu generujete více a více místa práce, oni nakládají nějakou sice automatizovaně, ale jako energii na to, aby nějaký mail server prostě držel nějaké mailboxy. Ony většinou drží zpravidla třeba několik let, než je jako smaže, což je možná jako škoda. Tahle ta schránka je, řekněme, trošku ekologičtější, protože tam pak nikde neběží servery ze se stovkami a tisícemi vlastně neplatných mailboxů. Tenhle ten mailbox za třeba 24 hodin zmizí prostě i tak, i když jako tu schránku nezavřete a je vlastně hotovo. Takže za mě tohle je to asi nejlepší věc, kterou můžete použít. A a odkazy na ty nejznámější služby, které můžete využívat, pak najdete v popisu podcastu. A dokonce k těmto těm desetiminutovým e-mailům často také existují i mobilní aplikace, takže se to dá nainstalovat i na mobil a je to velice pohodlné. Já bych možná jenom nakonec zmínil, že ty desetiminutový e-maily mají za mě jednu velkou nevýhodu a to je to, že ty stránky vlastně potřebují nějak financovat svůj provoz tadyhle těch schránek a jsou plný reklamy, takže je to opravdu jako reklamní přehlídka veškerého reklamního balastu a kolikrát většinu té stránky zabírá vlastně jenom jako reklama. Takže to je jedna věc. Druhá věc, některé služby už umí tyhle ty desetiminutové e-maily jakoby detekovat a vám s nimi registraci, takže je možné, že se něco takového stane. Moc se s tím nepotkávám, ale už jsem to párkrát zažil, takže jenom bych chtěl na to upozornit. A další možnost je taková ta klasická už letitá rada. Můžeme si založit nějaký e-mail třeba na seznamu, který opravdu používáme jenom pro potřeby toho nakupování a nějakých dalších aktivit. Ale myslím si, že Možnosti, které jsme dnes představili, jsou daleko pohodlnější a možná i bezpečnější. Pavle, děkuji ti za vyčerpávající přehled, loučím se s tebou a loučím se i s našimi posluchači. Děkuji, mějte se hezky a držím vám palce, ať máte mailbox odproštěn od různých reklamních trackerů a zbytečných e-mailů. Mějte se hezky a naschledanou.